Za mě je tam strašně málo hranole. A ty chceš přibrat, moja zlatá? Já jsem z toho nemal cítil vůbec žádnou chuť. Páči, tu máš omáčky. Viac ako chceš. To, co si dovolila? Jak to tam dávala, jsi bez úrovně. No to je chore. Katastrofa. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.